Martine, potkáváme se tady na promítání velkého finále Survivoru. Už víme, vyhrál Mikýř, tak co na to říkáš? Já jsem šťastný, myslím si, že prvním úspěchem bylo to, že jste naše finálové trojka dostala do finálové trojky a pak už v podstatě samozřejmě nejvíc jsem to přál sobě, ale pak už mi v podstatě bylo jedno, kdo z nás to vyhraje, byl jsem šťastný tak či tak. Když jsi tam seděl a vlastně Mikýř si měl vybrat toho druhého člověka k sobě, čekal jsi už tak nějak vnitřně, že to bude Nikča? Asi jo, protože přece Miky celou dobu vlastně říkal, že by měl spíš vyhrát toho Survivora člověk, který vlastně, kterýmu ty peníze nejvíc změní život, a když se vezme normální člověk versus influencer, tak to většinou bude spíš ten normální člověk, takže si myslím, že udělal správně. No a ty osobně jsi potom hlasoval pro koho? Přesvědčila tě víc Nikča nebo Miky? Já jsem hlasoval pro Nikču, jednak z části kvůli těmhle stejným důvodům, ale taky protože si myslím, že ona je vlastně hrozně šikovná v tom, že naproti tomu, že nebyla tak vlastně fyzicky zdatná a šikovná jako Miky, tak se i přesto dokázala probojovat tak daleko. Co bys, ty jsi tam docela, jako nechci říct pouštěl, ale měl jsi tam nějaké výtky jako vůči Mikýřově hře. Co bys označil za jeho největší chybu v té hře? Vyhrát 4 individuálky, protože sice samozřejmě do určitý míry to bylo super renomé, ale udělalo to z něj obrovský terč. Když bys v tom finále byl proti němu ty, v čem si myslíš, že by byla tvoje výhoda oproti němu? To je dobrá otázka, nevím, protože individuálek jsem sice pár měl, ale tak jich on měl víc. Myslím si, že by to bylo těžké proti němu v tom finále stát. Jak moc tě to mrzelo, že jsi do toho finále nedostal zrovna s ním? Na jednu stranu mě to mrzelo, ale zase na druhou stranu jsem to bral tak, že ať už bych byl ve finále s Mikym nebo s Nikčou, myslím si, že by pravděpodobně spíš vyhráli oni. Že já bych pravděpodobně ty hlasy od poroty nedostal, takže jsem s ním byl vlastně docela v pohodě. Když by se stalo náhodou, že bys to vyhrál, považoval bys tu svoji výhru za zaslouženou, vzhledem k tomu, že hodně lidí ti říkalo, že se zapojil až hrozně pozdě? Já si myslím, že nehrát tu hru je taky strategie hry a myslím si, že vlastně jsem díky téhle strategii měl ve sloučení úplně skvělou pozici a mohl jsem zahrát poměrně zajímavý tahy, který třeba jiní hráči zahrát nemohli, takže já věřím, že bych si to dokázal obhájit. Dneska se tady samozřejmě potkáváš i s ostatními z kmenů z ostrova. Na koho ty ses nejvíc těšil? Asi na svoji finálovou trojku zbývající, na Mikýře a na Nikču a potom na všechny bývalý titány. No a kdo naopak z těch hráčů je tvému srdci nejdále? Nevím, neodpovídám. S tímhle na mě nechoď. No a ještě mě zajímá, ty teďka máš hrozně moc reakcí, tak veskrze jsou pozitivní nebo spíš negativní? Pozitivní, všichni jsou ve finále překvapení z toho, že jsem se dostal tak daleko, protože jsem měl dost hře vlastně dost na mále, takže mám samý pozitivní reakce. Kolik tak faninek ti vypisuje, protože ty jsi byl miláček faninek? Jo, to ani nevím, ale jako nějaký zprávy tam jsou, no, nějaký nabídky na rande, ale já to nějak nehrotím. Neodpovídáš, jo? Úplně moc ne, já se spíš radši seznamuju v reálném životě. No a co vlastně, přemýšlel jsi, že by si střihnul ještě nějakou účast v jiné reality show? Asi ne, jakože možná bych klidně šel do Růže pro nevěstu, protože to musí být hrozná pohoda, si myslím, že tam člověk vlastně jenom vybírá z 12 holek, jako, která se mu líbí nejvíc. To bych si třeba dal, ale to je asi tak jediný. Takže Love Island nehrozí? Nehrozí.